Špagety alio olio peperoncino s rajčaty a petrželkou. Špagety uvařte al dente podle návodu na obalu. Na pánev nalejte olivový olej. Pozvolna na něm opékejte stroužky česneku nakrájené na plátky. Vsypte nadrcené sušené chili papričky, nasekanou hladkolistou petrželku, nakrájené rajče, osolte a duste 2 až 3 minuty. Potom ihned promíchejte se scizenými špagetami. Podávejte posypané strouhaným parmazánem.